Krásný sváteční večer, milí televizní diváci. Je první pondělí v měsíci a to znamená, že v televizním programu nesmí chybět ani další pravidelné losování hry Sazka Mobil Šance. Jsme rádi, že se díváte a doufáme, že jste nezůstali jen u toho a že máte i vsazeno. Každý z nás má své sny. Ať už si přejete cokoliv, výhra v Sazka Mobil Šance vám to může splnit. A obzvláště dnes. Pokud jste sledovali předchozí losování, pak dobře víte, že minule nám hlavní výhra nepadla. A to znamená, že dnes budete hrát o navýšený jackpot krásných 500 000 korun. Připraveny jsou pro vás i výhry na dalších pořadích. Věřím, že někomu z vás uděláme velkou radost a možná to budete právě vy. Nebudu vás již déle napínat, ve studiu je přítomen notář a tak můžeme zahájit dnešní losování. Pojďme na to. Všechny míčky v osudí nejprve promícháme a vylosujeme první výherní pěticíslí. 276 75. Je 5. července, to znamená, že jsme přesně v polovině dnešního losování. Zbývá nám tedy ještě vylosovat druhé výherní pěticíslí. Pojďme na to a hodně štěstí. 796 39. Pět z vás vyhrává přes 80 000 korun. Blahopřeji výhercům. Vsaďte si na příště, přeji vám krásný večer a budu se těšit na viděnou.